Pane Webere, po utkání s Teplicemi jste mluvil o tom, že to nejde, abyste pořád vždycky v utkání nejprve prohrávali a pak, až to začínali dotahovat. Dnes se to opakovalo. Doplatila na to Mladá Boleslav, že se to stávalo takhle opakovaně? Tak dneska určitě jsme na to doplatili, když ty dvě branky od Sparty byly krásný. Otázka je, co jim předcházelo, jestli vůbec měli padnout, ale branky to byly krásný a pak už to pro nás bylo složitý, přesto jsme se do toho utkání opět vrátili. Čím si vysvětli to, že jste právě v prvních 10 minutách přijeli na Spartu a dostali jste hned dvě branky? Já se musím podívat na video. Dobře, dneska jste nedal do základní sestavy ani později do utkání Morise Mešanoviče, co zatím stálo? Tak v začátku taktika, pak jsem viděl, že nevím, jak to říct. Já už jsem byl dezorientovaný, kdo má kartu, nemá. Viděl jsem, co se děje směrem k tomu příštímu utkání. Nechtěl jsem, Mešanovič měl 3. V dnešním utkání by určitě dostal 4. A i kdyby dal minuty. Po tom dnešním utkání, to bylo vaše poslední utkání venku v té podzimní části. Kde hledat ty příčiny toho, že se vám venku nedařilo, když to vezmeme takhle dohromady ty utkání? Vyhráli jste pouze jednou. Různý utkání, různé příčiny, dneska lepší soupeř, vynikající. Musím říct, že až se na to v klidu podívám, tak do nějaký, než to Sparta rozhodla 4-2, tak to byl vynikající zápas. Z mého pohledu Sparta dneska 2-0, nestíhali jsme přechodovou fázi, výborně. Takže dneska lepší soupeř a v jiných zápasech třeba náš horší přístup, nebo jsme třeba opavě neproměnili šance. Jak říkám, ty příčiny byly různý, není to jedna příčina, ale přesto se na to musíme zaměřit zimě. Těch bodů venku bylo opravdu málo. Děkuju vám za hodnocení. Tak, prosím.